Pátým rokem nabízí v českých Velenicích zájemcům své služby Třeboňské centrum pro pečující. Podporuje rodiny seniorů a pečující o osoby se zdravotním postižením tak, aby mohli i přes určitou ztrátu soběstačnosti žít plnohodnotný život. Zájemci se schází v českorakouském komunitním centru Fenix, a to každé první úterý v měsíci od 16 do 18 hodin. Dozví se tu praktické rady a vyzkoušet si mohou i nové zdravotní pomůcky. Poradíme, jakým způsobem si uspořádat den, aby byla péče zvládnutelná, jak péči sladit s rodinným a s pracovním životem. Poradíme, jaká zdravotní péče je hrazena ze zdravotního pojištění, jaké sociální služby jsou v lokalitě dostupné, jak o tyto služby žádat, jaké služby mohou pečujícím pomoci. Poradíme v oblasti výběru inkontinenčních pomůcek, v oblasti výběru kompenzačních pomůcek. Poradíme, na jaké příspěvky má pečující potažmo opečovávaný nárok a jakým způsobem a kde o tyto příspěvky žádat. Centrum pro pečující pomáhá i v oblasti mentální a psychické zdatnosti člověka. Pravidelně nabízí setkávání pečujících, semináře s tematikou pečování, testování paměti nebo přínosné přednášky a besedy. Spolupracuje i s odbornými terapeuty a psychology. Dále můžete využít zapůjčení Senior Alarmu, což je vlastně zařízení, díky kterému se ten opečovávaný může v případě nouze spojit s tím člověkem, který o něj pečuje. Jsme schopni dojet přímo do rodiny, vždy je to na individuální domluvě, buď to nás mohou klienti navštívit u nás v centru v Třeboni, nebo právě tady ve Fénixu, ve Velenicích, a pokud je potřeba, tak jedeme přímo do terénu. Veškeré nabízené služby jsou zdarma hrazené z Evropské unie. Zájemci o nabízené služby najdou veškeré informace na webu Centra pro pečující nebo na facebookovém profilu. V Českých Velenicích se setkání budou konat v komunitním centru Fénix v těchto úterních termínech 5. března, 2. dubna, 7. května, 4. června 2024.